Ještě než odjedu do Mexika, udělám něco velkého. Něco, co změní život spoustě lidem. Upřímně řečeno, medvěd je připraven, znamená, že medvěd je připraven. Stačí! Mám černý pásek v kartu. No tamhle, jak stojí ten pán s tím malým pejskem. Šikovná holka. Mí děti nejsou tvoji pacienti a vychovávám je já. To děláš dobře. Výborný. Ale nemusíš říkat všechno, co si myslíš. A jo, to mě nenapadlo. To je dobrý. Tak moje dcera se pokusí zabít mého syna a ty mi poradíš, abych koupila televizi. No. Vítám vás v Načapámtě! Nejlepší obrana proti nám je být s námi. Tady jsou. Nečum na mě, nebo ti useknu ruku. Přesně tak.